Česky a máme tady nový Summer Update, Summer World, Summer Pets, Summer X. No, je to tady spousta, nějaká hýmčka, dekorace, všechno super, ale my se na to jdem podívat, takže tady je Summer Event. Jo, teď to začíná Scavenger Egg Hunt a to nás tolik nezajímá, co to, hej, co to je za měnu, okej. Okay. Tyhle pety mám. Co tady? What? Tady máme nějaký questy, na co se všechno podíváme. Počkej, já bych se ještě teda zkusil zničit to dva. Jaha, tak to se asi potrvá. Okej, ale co tady je? Part 2, tady bude part 2. Part 3? Okej. To je dost zajímavý. Tady jsou neznámý egy. To je to takhle vylepšit. Jdeme se podívat do dalších dvou areí. Tady to vypadá jako mega hezky. Mně přijde, že ty vývojáři si s tím teď dělají jako mega práci s těma lokacema. Takže vypadají fakt hustě. Nice. Ty logo, fakt je tady mega hezky. Ale... No, z tohohle toho tam moc asi... Jo, tak jako získáváme dost. Nej třeba tady nějaký easter egg? Asi ne. Tady je nějaký novej huge. OK, to je zajímavý. Tady jsou nějaký peti, toho jsem aj dostal. Jo, floaty ducky, OK. No, jako v pohodě, ten jetský corgi nebo co to je, ten vypadá cool. Tady novej pet, Dinosaurus, taky mega fresh. Kámo, tady figura, co to je s těma stínama dneska? No nic, ale počkej, co je tady teda? Mám enchantovat 20 petů. To je nějaký quest, no ok, já jdu na to. Tak jo, teďko to je, máme jednu hvězdičku. A za jednu hvězdičku dostaneme 25k tý nový měny. Wow. No tak to je mega. Ale počkej, co je tady reálně dobrýho? Sailor Egg? Další Sailor Egg. Nová budka je tady. Další ten egg. Tady už začíná být jako docela dobrý částky diamantů. Další egg. Tady už jako 800 milionů. Další egg 900 milionů. Další to vajco, mě by zajímalo jako, jakou bude jít hodnotu to vajco. 2 miliardy už tady, 3 mili... Počkej. Novej hoverboard, wow, ale... Pirate egg, a to má 2% šance na huge. 6 miliard gemů. Can what? Co to je? No, tak to já budu mega tryhardit, ale... Moje alty účty zase budou jako fresh. No ale hele, trade with one player, to je easy. Tak jo, další tohleto. 10 milionů, tohleto bude chtít vážně jako docela tryhardění. A mě by zajímalo, jestli potom něco bude stát třeba více těch hvězdiček. By bylo zajímavý. No ale jako... Nevím, co je tady ještě novýho. Rád bych se podíval tady ještě třeba do Trading Plaza, jestli nevím, něco, někdo tam neprodává něco novýho. Nebo tak, chápem. Ale ty jo, nevím. Jako, docela mě zaujmulo to, že to bude na 3 části tenhle ten update. Což je fakt zajímavý. A co je tady? Balloon Launcher v Trading Plaza? Jo, to už jsme měli, no. Chápu. Tady už nový vajíco, kámo, za 5 miliard se to prodává. Ty vodo. Tady je voda. Celá mapa je teďko... What? Celá mapa se teďko prostě přizpůsobila tomu Summer Eventu.
to je jako náhodou za dobrý. Ej, co? Jak se mi glitchuje hovorbo? Co to je? Někdo otvírá? Jo, hide gift, to je na tom. No bychom si taky mohli otevřít hide gift, počkej. Mám, ovšem mám, já nevím. Ale pojďme na to, pojďme se otevřít teda. Víc jich nám teda. Party, co to bylo? Party shark, to je to nejhorší, ne? Super. Tam. Počkej, ne, to je to nejlepší, kromě hůže. Party pingvin je nejlepší, hej, tak to je mega dobrý. Ale těšíš se na další update? Já určitě tam, mega. No ale, to je všechno, co jsem tady jako si všimnul. Tak a dám se ještě podívat na stránky Big Games, jako vždycky. Tak jo, tady to je Summer Update, part 1. Nový tři lokace, Sandy Beach, Tiki Island a Private Cave. Mhm. Bude nějaký event, Treasure Hunt, to jsem se nevšiml. Nový Summer Petíci, to vypadá hezky. 14 nových petů, včetně 4 nových Juju, wow. Nový Summer Vajca, ok. Vulkáno Česká, yes, tady jsme se podívali. Nová Popcycle, počkej, co to je? To je takový to lízátko. Nanuk, ten Nanuk. Jo, yeah, hala. Tady nový Summer Event. Budou tady nějaký questíky, že jo, na to jsme se dívali. Potom to bude potřebovat třeba 2 hvězdičky, aha, ok. Jo, tak tady byl prstem docela rich, jako. Pár těch vajec nafarmil. No. Mě by reálně zajímalo, jakou cenu ty vajce budou mít. Protože podle mě velkou. Tady Treasure Hunt. Jo. Takže budou tady nějaký čestky a vajca a v těch vajcích, ne počkej, ty musíš vykopat ty čestky, aby si se dostal k vajcím a ty vajce budou mít 50x huge chance. Budeš mít 50x větší šanci na to, že dostaneš huge než normálně, ok. A každý 4 hodiny je ten event. Jo. Chápu. A tenhle, ten event je jenom limitovaný a bude to jenom těch 14 dní. A potom už nebude, potom už bude jiný event. A Secret Dog Club? Tady v Dog Mansionu jsou tak nějaký secret dveře, ok. A z nějakého nového vajíčka padá Huge Gamer Shiba. Fajn. A Disco Egg? Jo, to bude asi tady za těma dveřma. Tam bude to Disco Egg, ale nejsem si jistý. Nová čestka. Nový hoverboard, na ten jsme koukali. Nová budka. Nový launcher, na ten jsme se koukali. Dekorace do světa, na to jsme se taky koukali. No a to je všechno. No, hned. Jo, ono je tady scavenger vajíce. Mé uši! Mé uši! Kámo, mé uši chcíply. Mé uši oficiálně chcíply. Ach jo. 5 trilionů cartoon coinů. Hej, tak tam se asi nepodívá, ale budu muset jít grindit.